Tak já si myslím, že první 25 minut jsme hráli velmi slušně. Dostali jsme do nějakých příležitostí a potom po těch 25 to bylo takový, že maličko převzali otěž zase Budějovice. Vlastně já jsem apeloval v poločase, že máme být trpěliví. Hlavně, že máme přestat kecat a soustředit se na zápas, protože věděli jsme, že prostě pro nás by byl jako i bod zlatý a nakonec máme tři, tak jsme na to šťastní druhý poločas. Se to tak střídalo, měli jsme dobrý pasáže, potom horší. Potom trošičku jsme začali faulovat, nebo pan rozhodčí hodně pískal fauly a tam se to ta hra naše rozkouskovala, málo jsme podrželi balón a trošku jsme vypadli, jakoby, že jsme přestali hrát, ale konečně jsme to jakoby dotáhli, odbouchali a pak 85. jsme rozhodli, takže samozřejmě vyhráli jsme po 13 kolech, takže jsme ohromně šťastní a jenom doufám, že zase nebudeme tak dlouho čekat na výhru a strašně si přeju, aby to těm klukům jakoby pomohlo a odrazili jsme se od toho trošku výš. No. Tyjo, tak já bych běžel snad až na hlubokou, protože jsem byl strašně šťastný. Věděl jsem samozřejmě, že ještě vlastně je 5 minut do konce plus nastavení, takže jsem hlavně apeloval na kluky, aby byli koncentrovaní, aby jsme to konečně zase nepustili a uhráli to, odbouchali a nakonec se nám to podařilo. Takže jsme moc šťastní a samozřejmě emoce obrovský, protože, jak říkám, my jsme na výhru čekali strašně dlouho a jsem za to moc rádi. Cítím to taky tak, přesně tak a hrozně si to přeju, aby to tak bylo. Samozřejmě víme, že nás čeká velmi strašně těžký zápas. Nicméně musíme se na to připravit. Posledních 5 kol jsme doma nedali branku, takže je tam co napravovat samozřejmě a hlavně jsem šťastný za ty kluky, jak když jsem viděl tu upřímnou radost po tým zápase, tak jsem hrozně byl jako rád a že to dokázali konečně. No. To těžko říct, ale já jsem samozřejmě to připomněl, říkám Hoši, my jsme nevyhráli rok a půl venku a říkám, to je prostě strašidelná bilance a my už jsme jako ale zápas třeba v Karvině hráli velmi dobře a už jsme se dostali do vedení prostě a samozřejmě jsme to ztratili, ale ty kluci já furt na ně apeluju, že prostě musíme na nějaké cestě, která jako samozřejmě je obtížná, složitá, protože nevyhráváme a my jakoby věříme, nebo nějakou máme jako filozofii klubu, kterou prostě chceme plnit, ale říkám, potřebujeme tam samozřejmě, aby jsme tomu věřili taky vyhrát a ty kluci vidím na tréninku třeba, že oni velmi dobře pracují, snaží se dělat jakoby všechno, co mají a jsem hrozně rád za to, že prostě jsme to dneska jako dotáhli do toho vítězného konce, protože to hlavně ty kluci strašně moc potřebovali. Ale samozřejmě i my všichni, samozřejmě realizační klub a hlavně fanoušci Opavy, který samozřejmě mají pořád s náma nějakou trpělivost a samozřejmě jsem strašně rád, že prostě jsme vydrželi a teďka jsme 2 zápasy po sobě dostali gól, což je jako jsme šli dobře z obrany. Samozřejmě víme, že Příbram jsme asi doma měli porazit, nepodařilo se nám to, takže jo, tak jako věřím, že prostě nám ten zápas může jako moc pomoct do toho konce, kde je ještě pořád 14 kol a je strašně moc bodů ve hře a budeme se každý zápas rvát a prostě uděláme všechno pro to, aby jsme to zkusili zachránit, no. I když samozřejmě víme, že pořád tu výchozí pozici máme strašně těžkou ale říkám, musíme jít zápas od zápasu a tady to vítězství pro nás může být hrozně důležitý. To asi jo, ale jako když se teďka podívám zpětně, tak my hrajeme hodně vyrovnaný zápasy, dá se říct se všema samozřejmě. Když to vezmu takhle v tým kontextu, tak až na druhý poločas ze Slávy, kde jsme prostě skolabovali, dostali jsme druhý gól a úplně jsme to jako nezvládli. A ještě bych teda připomněl Olomouc a Jablonec venku, kde jsme to a Slovácko, takže těch zápasů bylo víc, ale kde jsme dostali hloupý zbytečný góly hned na začátku. Takže jo, tak asi jo, ale hlavně, že jsme jako nedostali gól a vstřelili konečně jeden, to je prostě důležitý, protože my máme strašný problémy prostě dávat góly a i když si je vypracujeme, tak prostě nemáme ten klid té koncovce, i třeba první 25 minut jsme tam ze stran měli strašně moc příležitostí a vždycky jako najdeme prvního hráče soupeře nebo to prostě blbě vyřešíme, plus samozřejmě výběr místa v tým vápně nám pořád jakoby není úplně na té úrovni, na kterou si představujeme, ale tak to je, musíme na tom furt pracovat.